Tak já vlastně v zápase, jak jsem měl titulový zápas, tak byl poslední v červenci, já jsem konec července, tak jsem mi vlastně prasklo koleno, prasklo meniskus. S tím, že jsem si poškodil trošku i zadní křižáky, takže jsem musel vlastně na plastiku těch menisků a zarovnávání těch křižáků nějakým způsobem. Jako, nevím, jak to mám popsat, já ty latinský názvy nevím. Ale samozřejmě ta rekonvalescence, každý to měl to skoro ví, že prostě si jako by se žere nějaký čas. Takže dlouho trvalo se dohromady. No. Teď jako dlouho stojím, cítím to, jo, ale zase na druhou stranu mám takový ten správný náboj, jo, že jsem fakt jako hladový po tom jít prostě do toho zápasu, jo, že jako těším se prostě. Jo, no a kdy se teda najíš? V červenci zase, jo, ale zase na Štvanici, takže by to mělo být, jo, takže to bude super. A může se počítat i s tím titulovým zápasem? To bude určitě obhajoba, 100%. Já vlastně nemůžu zapasit jakoby nic jiného než obhajobu. Jsou tady nějaké české asociace, kde teda to jde i bez toho, nevím jakým způsobem, ale mělo by to být tak, že když má člověk jakoby titul, tak musí obhajovat přece titul. Jo. To nejde, že by jen tak si tam přece zápasit. A se ví nějak jméno? Nebo v té pyramidě tam je vlastně Pavlíček a Budaj. Takže musí vybojovat. Takže pravděpodobně půjdu s vítězem o ten titul. No. No, takže na to se moc těším. No. Moje první velká nabídka přišla, že vlastně původně ten Alex Emelka ten zápas s Peštou, tak vlastně původně ho nabízeli jako mě, jo, ale tam to byla jakože smlouva jako na jeden zápas a ty podmínky nebyly tak jakoby zajímavý. Jo. My jsme do toho jít jako chtěli, ale chtěli jsme prostě smlouvat po tři zápasy. Jo. A hlavně bych musel zrušit ten svůj titulový zápas, což se nám moc jakoby nechtělo. Jo. Takže by to muselo být fakt jako zajímavý, aby jsme do toho šli. Já jsem samozřejmě do toho jít chtěl, to je jakoby jasný, kdo by do toho nešel, ale zase samozřejmě Andrej je dobrý taktik a vlastně mě držel jakoby, řekl mi, hele, tady něco buduješ, nějakou dobu v té asociaci český, která má úroveň, zrušit to kvůli jednomu zápasu prostě a ještě ne za moc dobrý podmínky prostě připravit se prostě o možnosti u titulu je prostě zbytečný. Jako. Vzpomínám, jako občas koukám na to NHL, jakože když tak koukám, jakoby na Českou ligu nekoukám vůbec, tomu nemám vztah, a to NHL se občas jako pustím, no. Zajímavě třeba kluci, se kterýma jsem třeba hrával, se kterýma jsem měl dobrý vztah, tak samozřejmě ty se zajímám. Tak hrál jsem vlastně s Radkem Gudasem jsem hrával, jo, Mladý Hrdlik a tady ty kluci, no. Tak je to nějaký, jako, já jsem to vlastně začal dělat, když jsem v pozorkách neměl nic, přišel jsem o všechno, já jsem chodil na vysokou školu, když jsem skončil s hokejem a víceméně mi to zachránilo mi to kejhák, jo, že jsem najednou měl na služenky, tohleto, že jsem začal na vratek, takže tu mám takový jako prostě vztah, hlavně to, myslím si, že tu práci umím dělat prostě, jo, že to není o tom prostě někoho tam zmlátit, jako, a že člověk musí mít trošku i Filipa, musí, jako, že je prostě jako vyčuranej trošku, musí umět mluvit a tak dále, jo, že třeba konkrétně u mě je to dost složitý, jo, já si nemůžu tak dovolit někoho prostě si vyvíjet, jak chci, jo, často mě ty lidi prostě poznávají, stává se mi, že třeba vyhazujeme lidi, někoho prostě mám zapláčenýho v nějaké vyváděcí technice, tahám ho ven a toho slyším prostě, jo, sejmi ho, jak třeba si simuluji slamy ho na oktagon, takže samozřejmě musím být opatrný prostě, jo, a moc se to neslušuje a už taky jako ty mý dny, už pomalu prostě končí na těch vratech, jo. To už byl nějaký pátek, no. Já si myslím, že 2-3 roky to bude, no, co jsem si to nechal růst. No. Protože já byl vždycky komplex na střední, všichni měli ty hezký vousy, já měl takovou bratku jenom prostě, a pak jenom to začalo růst a říkám si, že se mi to prostě líbí. Tak jsem si to nechal narůst a pak jsem to jakoby zastřihával, tohle jenom takhle. A nechávám to, no, se to jakoby zarovnává prostě. Já jsem v barbershopu, vlastně ty mi dělají takový image do zápasu vždycky, jo, ten originál barbershop, takže tam mi to vždycky zarovná, jak se mi to líbí. A při zápasení mi to nevadí, vadí mi to při brazilském jiu-jitsu třeba. Jo, když třeba teď vlastně chodím k Elderovi Jakuzovi,
který samozřejmě je technicky, si myslím, že asi nejvíc sraný tady člověk tady aktuálně, co jakoby má ty výsledky a zápasí, jako tu závodní BJJ-ko, nemyslím ty jakoby lektory, co má, co to dosáhne, ale on trénuje, že bude aktivní závodník vlastně, což to je taky třeba rozlišit. A samozřejmě on ty hmaty tam prostě má, no, takže on když mě tam jako čapne, že má sevření prostě jak prostě jak nějaký krokodýl, no, že to prostě že to vezme, tak je to nepříjemný, jo, prostě mít ty vousy zamotaný v tom kimonu, tak samozřejmě to mi vadí prostě, no, ale jinak jako v grapplingu a takhle to nepocituju nějak. No ani nikdo třeba tím nefauluje, že by tě spíš právě tahal za mě. To spíš já, když jsem třeba v sajdu, tak si člověka vezmu a narvu mu tu bradu no, přímo do oka, tamhle si zkuším rám, že to takový pane napadne, no. Oni mi to vrací potom třeba, že mi to loktem, mi to zapíchnou ty vůsy na zemi, ale potom zase, když můžu já, tak zase já je pěkně škrábu těma vůsama, no, kde to chodí. Teďkon jakoby můj cíl je dostat se do té první stovky a probojovat se a mít soupeře vlastně, co jsou vlastně přede mnou v těch tabulkách prostě, no, a takhle se prostě zlepšovat. Nezajímá mě takový ty v úzovkách, jak tu lidi říkají money fighty, jo, a to mě nezajímá prostě, jo. Mě zajímá to srovnání ty síly s někým prostě stejně zkušeným, stejně silným, stejně starým prostě, takhle mě to zajímá, no. Já mám jakoby vysněnýho, nevím, jako zase tak nad tím jako nelpím úplně, ale určitě bych se chtěl jednou prostě srovnat jakoby s Viktorem Peštou. No, neříkám kdy, až prostě myslím si, že nevím, jak jsem pro ně zajímavý soupeř, protože samozřejmě já za tím zápasím tady, on má za sebou trošku jakoby jinou kariéru, takže samozřejmě nemyslím si, že jsem pro něj z hlediska nějakých měřítek a tabulek jako zajímavý soupeř, protože si myslím, že to je to, co tady jako chybí, jo. Taková ta pokora, trošku jakoby, jo, tady každý vyzývá každýho, ale tak by to být nemělo. Jo. Třeba v boxu jsou nějaké prostě statistiky stanovy, jo, kde prostě ten člověk nemůže jen tak vyzvat někoho, kde je třeba o 50 příček prostě dál. Jo. Polsko se mi líbí moc, jo, a hlavně to je kousek od domova. Já to budu i takhle prostě, jo, protože já mám rodinný vztahy dobrý, jo, a taková ta Amerika, takhle samozřejmě je to fajn a asi bych to samozřejmě neodmítl, to bych byl tupej, kdybych to odmítnul, ale primárně mě zajímají jako země prostě, jako je třeba to Polsko, jo, kde jsem za 4 hodiny autem a můžu si trénovat prostě doma a jsem tam si vyjet na kemp. A ta Amerika už je specifická, no, tam už to chce zjít ty kempy jako tam a být tam delší dobu a to už je takový pro mě komfortní prostě, no. Já mám takový, že jsem jakoby rád svůj klídek, prostě jsem rád prostě doma, no. To, já jsem hlavně jako rád, že ten sport začne tedy vnímat prostě jako fakt sport, že už to není o tom, že to je gala večer o 50 lidech a z toho 30 nějakých chuliganů a 20 vyjazovačů, a že už to jakoby prostě to povědomí jakoby vnímají třeba už ženský, jo, nebo třeba děti, jo, a vůbec jako všechny ty jakoby různý věkové vrstvy a vůbec jakoby lidi třeba od kanceláří a takhle, jakoby, že už to není jen taková ta sorta těch jakoby tvrdáků v úzovkách, ale že už to prostě lidi budou jako sport. Já si myslím, že zdravá konkurence nevadí tomu, když je, že to je v pořádku, že se vlastně potom zlepšuje všechno. Jo? Zlepšuje se ten jako marketing, matchmaking, musí se líp zaplatit zápasníci samotný, což je super, protože oni si ty zápasníky přetahují, že jo, tak dále. Takže v tom je to v úzovkách jakoby v pořádku. Jo? Horší to potom je, když se potom dělají na schvály, jo? Tak už je to takový, v takový zákulisní prostě hry, jo? Že si třeba de facto snaží si vybrat termín prostě, když je na asociace má termín tamhle v tom patřičný den, že si tam udělají ten samý den a to je takový prostě už zbytečný. Jo.